Před dnešním hostem jsem si udělala malý průzkum. Zeptala jsem se několika mladých lidí, co vám říká skupina Rangers. A všichni řekli, ajaj, to si vzpomínám, to je to. Promovaní inženýři, sinus, kosinus, deskriptiva, promovaní inženýři. A přesně jeden promovaný inženýr Jiří Veisser, spoluzakladatel skupiny Rangers, je dnešním hostem v této rubrice. Takže dobrý den. Dobrý den, pane Veisser. O vás jsem se dočetla, respektive bylo mi řečeno, že vy jste způsobil pomalý rozpad skupiny Rangers. Je to pravda? Není to pravda. Já naopak jako jeden ze zakládajících členů se stále Rangerem cítím. Kapelník vlastně Tonda Hájek zemřel v prosinci 89 a pak se to začalo zamotávat. Po listopadu vlastně vy jste přišel s takovým nápadem, abyste si založili vlastní agenturu, no a tím začal ten rozpad. Čili všichni si zase byli rovni, ale rovni si byli tím, že prostě měli všichni kšefty, že bylo kde hrát, jak hrát, že byly výplaty, ale že by tam v té agentuře někdo chtěl něco dělat, to se nikomu nechtělo. Co se potom stalo? Já vám řeknu verzi, jakou jsem se dozvěděla já, že pak jste přijal pracovnici, která vlastně dělala všechno tu administrativu a tak dále, no a s tou jste se zblížil tak nějak jakoby víc než normálně, je to teď vaše manželka a proti ní začala být taková jakoby averze, že proč tam pracuje a tak dále a dokonce prý pan Dufek, ten se jednou vyjádřil, to jsem našla tento výrok a potvrdila mi ho jedna moje kamarádka, která ho slyšela, že každá skupina má svou jako ono. Kapele se nelíbilo, že jsme přijeli na představení, protože já jsem do té doby na to představení přijel, sháněl jsem pořadatele, musel jsem si nechat podepsat faktury a všechno tohleto. A tohleto začala dělat ta paní za mě, tuhletu práci. Byla schopná jezdit s náma. Mě to ohromně ulehčilo v práci. No a pánům najednou přišlo divný, že to dělá někdo jiný. Konkrétně Milanovi Dufkovi vadilo, že se do telefonu představovala agentura Rangers a jméno, že jo. Já jsem dokonce Dufka musel učit, že do telefonu, když je v agentuře a zvedne telefon, že se neříká halo. No a jak to potom vyvrcholilo ten sport? Vyvrcholilo to tak, že z ničeho nic jsem na Silvestra dostal mail a v tom mailu stálo, že do konce února musím změnit název agentury, aby nadále neobsahovala název skupiny. Já jsem říkal, co tohle je za blbost, co tohle je za nesmysl. Proč, jako když to všechno nahrává tomu, aby to fungovalo? No, tohleto ultimátum jsem dostal. Já jsem z toho byl bezradnej, byl to takový opravdu hezký novoroční dárek, ale začal jsem se pídit po různých kamarádech. Začíná s náma jako konferencia, tenkrát Mirek Černý, balíček karet. Začínal s náma posléze. Ano, takže těch dvou lidí jsem se ptal, co tomu říkají. A Petr, ten řekl naprosto jednoznačně geniální větu, říkal, hele, když ustoupíš v jedné věci, tak si vymyslej něco jiného. To prostě je nějaká cílená akce, nevím jaká, ale můžu ti říct jednu věc. Určitě ten rozpad přijde, a přijdete všichni o hodně peněz. Ještě musíme říct, že vlastně mezi tím zemřel zpěvák Dufek. Velice tragicky, možná to můžeme připomenout, že ho rozmasakroval lodní šroub někde v São Paulo, nebo kde to bylo. Jo. No a to byl tam v podstatě do té doby, v podstatě ještě to nějak, jako asi ta kapela fungovala, i když už beze mě. No, tehdy jste už tam nebyl. Už jsem tam nebyl a taky kdybych tam možná byl, tak se to tomu Dufkovi nestalo. Ale to... Proč si myslíte? No, protože šnorchlovat jsme chodili vždycky spolu a já bych ho ohlídal. Že on šel prý sám. On šel sám a šel do zakázaného prostoru, kde už jako jezdili ty lodě, to už bylo vyhrazené pro ty lodě. Myslíte si, že byste slyšel ten šum? No, já vím naprosto přesně, že když se šnorchluje, tak je pod tou vodou slyšet ten zvuk toho člunu daleko líp než na povrchu. Navíc, když by jako někdo si myslel, že ten Milan tam prostě se potápěl. Ne, když jsme se někde potápěli, prostě ať to byly velký bariérový útes v Austrálii nebo kdekoliv, tak já jsem splaval vedle něj, jemu se něco líbilo, a protože já se potápět umím, tak on ukázal, já jsem mu aportoval. No že? A teď současný stav je, já jsem se dívala, jsem v tom měla totální zmatek, protože byly asi 3 kapely, kde je Rangers, Rangers Plavci, ano. Originál Rangers, teď ví do toho ještě. Abychom nemátli ty posluchače, protože pravý Rangers prostě nejde dát dohromady, protože tady, jak jsme už zmínili, není ani Hájek, ani Dufek, tak prostě my si říkáme New Rangers. Jsem ráda, že nejsem organizátor. Já fakt nevím, koho bych pozvala, abych tam chtěla toho, koho chci. Pane Veisser, řekněte mi, už jste se s tím smířil, s tím vnitřním pocitem, že vás pořád někdo jako obviňuje, že vy jste to celé spustil? A nebo je to takový osten váš? Taková... Já, abych vám řekl pravdu, já se tím prostě... Já se tím nezabývám. A máte nějaký hořký pocit v sobě? Milan Dufek ještě udělal takovou krásnou věc, kterou vy jste tady na začátku zmínila, že s tou paní, která... v agentuře pracovala, jsem se trošičku zblížil, ale on, přestože jsme několik let spolupracovali na scénářích s panem doktorem Plzákem a jeho známé zatloukat, Dufek xkrát slyšel, tak on byl ten, kdo své ženě doma o mém vztahu s tou paní v agentuře prostě řekl. A já jsem jednoho dne přišel domů a zjistil jsem, že prostě byl mě položen už na krk, jak je to s tou Blankou. Vy jste byl ženatý tehdy? Já jsem byl ještě ženatý. Aha, takže on na vás práskl milenecký vztah, jo? On na mě bezostyšně na mě tohleto prásnul. A když jsem mu říkal, prosím tě, to se nedělá snad tohleto, teď jsme s panem doktorem Plzákem se všichni znali. Ale on říkal, prosím tě, teď si o tom povídají vrabci na střeše. Já jsem říkal, to si můžou povídat, ale dokud mě nikdo nepřistihne, tak zatloukám. A kdyby to nebylo řekl, tak byste si ji vzal? Abych vám řekl pravdu, těžko říct, jak by to dopadlo. Každopádně Dufek zapůsobil jako urychlovač.